Jo, mě to hádání prostě baví. Já doufám, že vás taky. Což byste mohli dát najevo tím, že tam zmáčknete dole ten takové to tak palec nahoru to vypadá. Jako tak nějak možná to znáte to tlačítko. Kdybyste ho zmáčknuli celkově 1500krát, byl bych rád, protože dneska mě čeká hádání národních týmů podle vlastně sestav. Opět je to kvíz z Total Football Quiz známého kanálu, se kterým dlouhodobě spolupracujeme a takhle kvízujeme. A tady nám prostě nabídne takhle sestavu a naším úkolem je poznat, co to je Kurník Šopa za tým. Tak teď jsem se vykolejil hned na první dobrou. Nizozemsko? Asi. OK, tak tady mi to ale teda trvalo sakra dlouho. Mě zmátl třeba to City na levém beku. OK, tak tady už jsem docela klidnější. Tady si myslím, že to je trošku jednodušší. Tohle bude Portugalsko. Tam ten Cristiano Ronaldo na hrotu se prostě nezapře. Myslím si, že zrovna paradoxně Saudi Arabia League může být dobrá jako nápověda do spousty repre, protože těch hráčů tam není za stolik. Třeba tady bych to teda poznal i bez toho, myslím si, že to je Srbsko, že tady dali do brány Petroviče, pak tam vidíme dokonce červenou zvezdu, na hrotu Vlahovič, Milinkovič, Savič, Gudil, tohle bylo v pohodě. Tady jsem si byl celkem jistý. Stejně jako tady, tohle bude Itálie pravděpodobně. Jo, jako přemýšlím, jestli tam je nějaké úskalí, ale Donnarumma v bráně je celkem slušný základ na to poznat, že jde o italskou reprezentaci, takže to bychom měli mít správně, tak výborně. Nebudu to asi teda se snažit nějak vyjmenovávat, ono na to není úplně mnoho času. Tady třeba velmi dobrým nápovědou je, tyjo, teď si nejsem jistý, co to je za klub, ale je to Zemeles, je to Shakiri, je to určitě Švýcarsko, ale jinak Sommer v brance, jo, že tady těch nápověd je relativně hodně, Šaka tam byl z Leverkusenu, Čerp, jo, prostě vždycky si každý z vás asi vybere nějaké hráče, kteří mu tam jako nejvíc sedí, podle kterých se nejlépe poznává. Většinou dobrý ukazatel je gólman, útočník, v tomhle případě třeba německý útočník Kai Havertz a Ter Stegen, kterého tam dali, který nechytá, chudák. A už se to řešilo hodně, že Marc-André prostě na to, jaký je gólman, tak nemá skoro starty za repre, že jo, protože tam je Neuer. No a tady to máme zase opačný pól, kde máme FC Bayern na hrotu, ale je to teda Hurricane Kane. Jinak tam vidíme, že to je trtivá většina týmu, samozřejmě logicky z Anglie, jenom ještě Bellingham tam hraje za Real Madrid, jinak jako málo kdo vlastně, teď už je to trošku častější, ale dřív málo kdo teda chodil, počkej, ale teď bych se měl teda, jo, to je Slovinsko, tady pomohl Jan Oblak, tady bych, nejsem si jistý, jestli bych to takhle rychle v té časomíře rozklíčoval, protože tady bych měl asi problém, že by mě to zmátlo, protože to bylo hodně roztříštěné, ty kluby, nemělo to nějakou úplně, nebylo to úplně urovnané. Tohle bude asi Francie, Dembele, je tam Kanté z El Ittihadu, Upamecano pravděpodobně, Maňán, Theo Hernandez, tohle si myslím, že bude Francie. Tady jsem to dokonce i skoro vyjmenoval. Saliba tam byl třeba ještě vybraný. Oni taky někdy nevyberou ty hráče úplně tak, jako byste čekali. To taky umí někdy zmást. Tady to ale asi vybrali celkem logicky. Tohle je samozřejmě Polsko. Lewandowski na hrotu z Češny v bráně. Nevím teda, kdo je z Atlanty, to se mi teďka úplně nespojilo. Sliz, tak to bych vůbec nevěděl. Dobře. Myslím, že zatím to jedu bez chyby, nerad bych to zakřiknul. No, to Kramarič, jo. Ok, to budou asi Chorvaté, jo, to bude Chorvatsko. Si myslím teda, Modrič, Kovačič, yes. Dobrý. Taky na první dobrou jsem si nebyl úplně jistý. Tady to vidíme si jasné Španělsko, tady by mě to překvapilo, tady, nebo nepřekvapí, protože to určitě Španělsko je, Rodri, já nevím, Kukurea je tam jasný, Nacha tam dali do základu, který teda bych ho tam já třeba úplně asi neviděl hnedka takhle v tom rozestavení, ale OK. Tak tohle je asi Maďarsko, že jo, Soboslaj a pak zbytek těch hráčů zase už trošku roztříštění, vidíme, že tam je třeba, to jsou tam Panathinaikos, nebo to není, ne, to je Omonia, aha. To není Panathinaikos, to bylo nějaký, nebo možná byl nějakým novým logem, ale myslím si, že no, možná ho změnili, těžko říct, ale tak tohle je Skotsko zase, tady jsem si celkem opět jistý, zase, jakmile to je z těch ostrovů, tak tam se to většinou dobře pozná, tam je fakt, že prostě ti Skotové, Angličané, Velšané se zase tak netříští po té Evropě, na rozdíl třeba někdy od těch Italů, Španělů, že někdy ta repre bývá víc jako vyslaná různě po světě. Co pak to máme tady, no, tak to bude asi Belgie, si myslím, jo, to bude Belgie podle mě. Nice, dobrý, ale tak teda tady jsem trošku váhal.
Uvidíme, jestli budu váhat i tady, tyvo, kdo chytá za Royal Union, ty vole. Tyvo, počkej, Rakousko? Ne, řeknu Rakousko, dobrý, ale teda tady mi to, jako tady jsem byl asi nejblíž k tomu, že bych to nezodpověděl. Tady jsem ale velmi blízko tomu, že to zodpovím hned, protože tohle je samozřejmě Slovensko. Tohle je sakra pestré, tady nemáš skoro hráče ze stejných lig jako moc, že jo. Dva teda z české ligy, dva z francouzské, ale jako bylo to hodně roztříštěné po Evropě, zrovna v tomhletom případě ten hráči z toho národu. No, že by Dánsko, by mohlo být Dánsko, Højlund, Eriksen, Christensen, Schmeichel teda popravdě ani nevím, že teďka chytá tam, to jsem teda popravdě nezaznamenal, abych se úplně přiznal. Tyjo, Srbsko. Ne, Albánie to byla. Tak tyjo, tak tady jsem se poprvé zamotal, no vidíte, tak jedna chyba už přišla. Tak tohle, že by bylo teď Turecko asi, mi tak vychází logicky. Nevím. Dobrý. Tady jsem si jako, po té chybě z minula jsem si jako najednou přestal věřit na ty správné odpovědi. Ty vole, co je toto? Tam někdo je na Slovensku, kámo, to počkej. Co? Kdo to je? Co to je? Jo, to je ta Gruzie, kámo, ten Kvíča mě tam zmátl na ten postu. Tohle už mě nezmate. Tohle je Česko, samozřejmě. Tady si myslím, že je úplně jasno, o jaký tým jde. Akorát teda, jo, Hoffenheim, už jsem si chtěl říct, že tam byli Kadeřábka, on tam je vlastně Jurásek Hoffenheimu, to je tak v pořádku, dobrý. To mě to trošku zmatlo. Nevím, teda ten hložek na tom středním záložníkovi byl docela zajímavý, ale okej. No, tak tady jsme asi v tom Rumunsku, nebo co to může, ne, počkej, ne, to není Rumunsko, to je Slovinsko, ne? Když tam je Atletico. Bylo to Rumunsko, já jsem se zase zaměřil na úplnou hovadinu, proč měním na poslední dobrou nějaké správné rozhodnutí, já jsem vůl, ale tak jsme přišli úplně zbytečně o bod, tak se aspoň jeden tady vynahradíme, protože tohle je jasná Ukrajina, doufám teda, Dovbyk, Mudrik a tak dále, tady si ani nebudu čekovat komenty, tady jsem si jako celkem jistý. Ale jako dopadlo to relativně dobře, nebudu tvrdit, že jsem to úplně pokazil, většinu těch věcí si myslím, že jsem jako dal správně. Teď ale uvidíme v druhém kvízu, kde to bude trošku svižnější, jestli na tom budu taky tak dobře, protože máme 54 otázek a máme prostě poznávat jenom národní znaky. Což by mělo být easy jako v případě Belgie, ale jelikož jich tam 54 těch otázek, tak z toho tak nějak vnímám, že to nebude až tak simple. Tohle je Polsko pravděpodobně, nebo Srbsko? Srbsko. To ne, ty vole, to je Rusko, tak to se, už tak toto, to se normálně přiznám, že bych si nevzpomněl ani za boha. Polsko má taky nějakou orlici, Srbsko taky asi, ale tak tohle bych Rusko v životě nevytáhl z tohohle. Tohle je asi Kypr, že jo, v životě jsem to neviděl, ale podle toho tvaru, že jo, z který je i na vlajce ten stát jako takový, tak jsem poznal, že jde o Kypr. Tohle poznám, že jo, to je Portugalsko, tady není cesty jinam než do tohoto jižního jihoevropského státu. Poland. Tady jsme si taky velmi jisti. Trošku mě zmátla u toho Ruska, takže tam je jenom jedna, no, Rusové mají dvě. Tak tohle jsou snad ti Rumuni. Ne, to je Moldavsko, počkej, tak Rumunsko má taky ale nějaký štít v tom případě. Vidíte, tak některé ty znaky si teda vážně nepamatuju. Tady jsem si jistý, to je Maďarsko, tady jsem s tím v pohodě, ale teda vidím, že u některých státních znaků nebo těch národnostních ve fotbale fakt budu váhat, tady ne, Norsko. Tak tyjo, tak vidíte, tady už jsem dvakrát řekl něco naprosto přesvědčený, že to tak je a ono tak nebylo. Tady jsem přesvědčený a tady to tak bude, to je Švédsko, samozřejmě. Ale teda normálně mě zaskočily některé ty věci, fakt jsem to nevěděl. Tohle bude asi Azerbajdžán, ale teda odhaduju čistě podle těch barviček a tak dále, no. To jsem v životě neviděl, tohle logo asi pořádně. Tohle Francie, no vidíte, ono taky záleží taky hodně na tom, jak se váš tým nebo Česko potkává s těmi týmy. Čím víckrát to vidíte, tím si to líp zapamatujete. Tohle třeba Česko moc nepotkává, ale jsou to Finové. Tady bylo jasno. Tady je jasno taky, to je Rakousko. Ono vám kolikrát postačí, když na tom jsou ty národní barvy. Podle toho se to dá prostě krásně odvodit ve spoustě případů.
Ježiši, to je Izrael? Je to Izrael? Je to Izrael, dobrý, dobrý. Tohle je Wales, tady nebudu váhat, tady tohle si pamatuju moc dobře. I z dob, kdy to ještě na své hrudi nosil Gareth golfista Bale. Tohle je Gruzie, podle mě. Tady si nejsem úplně 100% jistý, ale myslím si, že to je Gruzie. Je to tak? Správně, správně. Tady si jsem jistý na 100%, to je Nizozemsko. A zase, tady prostě máte ty národní barvy, nebo aspoň tu jednu signifikantní, takže tam už si to spojíte, ale někdy, když na vás vybalí něco, tak vůbec nevíte. Tady třeba máte fotbalový zvěst, no, tak co by to mohlo být než Slovensko, že jo? Tady třeba se někdy divím, že tam ten nápis nechají, někdy vám ho odstraní úplně. Tohle nejsou Rumuni, ne? Řeknu Rumuni, ale oni to nejsou Rumuni, ne? Andorra to je, no. Tak to jsem třeba neviděl nikdy asi ani ten znak. Tohle je anglický, ten od někud znám. Normálně od někud jsem tuhle tu věc už viděl. OK, ale teda jako fakt jsem rád, že to není simple. Že tady je toho tolik, že třeba tohle vůbec netuším, co je. Kazachstán, OK. Tak toto je to Srbsko. Tady třeba nechají normálně nápis, že? No, prostě nechají nápis Srbia. Že někdy jsem překvapený s tím, jak ten quiz vlastně vytvoří, že někdy to udělají úplně jako, že vám to upraví, tady třeba to nechají vlastně úplně stejné, ten albánský. Že tam ten nápis není, ale někde vám to vlastně pozmění, odstraní vám s těma věci a pak vám to nechají skoro celé jako u Dánska. Tady ale aspoň, jako když fakt neumíte dánsky, tak si myslím, že z těch dvou nápisů to odvodit nedalo. Tohle je Řecko, je fajn prostě, že to nejsou jenom ty týmy z Eura, tam jich máte 24 a to by se vám fakt dobře jako vybíralo, o co jde. Tohle by mělo být Severní Irsko, si myslím. Je to tak? Irsko má jiný, trošku myslím si, že jednodušší znak, takový štít. Tohle je Španělsko samozřejmě, tady nemůže asi váhat žádný fotbalový fanoušek. Tady už ale budu váhat, protože toto objektivně vůbec nevím. To jsem v životě neviděl, se přiznám. Kosovo. A to jsme s nimi nedávno hráli. Tohle ale objektivně vím. Tady máme Českou republiku teda. Tenhle ten náš lvíček. Nejsem si jistý, jestli teď už trošku nevypadá jinak. Jestli tohle není ten, jako to, jsem si až skoro jistý, že tohle je ten starší. Ale nevím, zase nebudu se pouštět do žádných velkých akcí ani tady. To je Lotyšsko. Vůbec nevěděl. Tohle je podle mě Makedonie. Nejsem si tím jistý, ale je to Severní Makedonie. Tohle je Ukrajina. Mají docela takový neobvyklý znak, musím říct, jako Ukrajinci. Že tohle vypadá, za mě to vypadá i dobře a je to takové hodně netradiční. Estonsko zkusím tipnout. Jo, ale teda vůbec jsem si nebyl jistý. Tohle je to Slovinsko. Zase jeden z takových mála týmu, co má tu zelenou v tom znaku, to se taky dobře pamatuju i skrz hokeje. Tady je ten irský svaz, tak oni nemají štít, mají kruh se čtyřlístkem, teda s trojlístkem, čtyřlístek to není, tyjo, umím napočítat do tří, tyjo, jsem dobrý. Ježíš, co je toto? To vůbec nevím. Bulharsko, jo, tak to jsem v životě neviděl. Možná viděl, ale vůbec si to nepamatuju. Chorvatsko samozřejmě vím, to je simple. Zase tam je taková ta jejich krásná mozaika, kterou si prostě lidi budou pamatovat. Toto je... Moldovsko? Ne, Bosna a Hercegovina. Tak to jsem vůbec nebyl schopný vytáhnout z paměti, ale znal jsem ten znak. Skotský samozřejmě poznám, tady jsem si jistý. Ale teda u té Bosny hlava to nenašla. Bělorusko, tyjo, tak to vůbec jsem to nepoznal, Švýcarsko, tak některé ty znaky mě fakt jako dostávají, že si myslím, že jsem se s nimi fakt jako reálně v životě vůbec nesetkal, tak je fakt, říkám, prostě málo kdy se třeba s některými týmy potkáváte. Arménie, kámo, tak to, tady některé ty znaky fakt vůbec nevím, a Turecko má tohle? Turci mají fakt jenom takhle, nemají nic jiného? Dobře, tak nemají, ale myslel jsem si, že mají taky nějaký ještě jako jinou variantu. Toto bych třeba řekl normálně předtím, že je to Rusko spíš, ale nevím. Černá Hora, já to si pamatuju, teď když to tam, to je Itálie, ale teď když jsem to viděl, tu Černou Horu, jak tam napsalo, tak vlastně si to pamatuju z té naší baráže 2-12, že tam asi měli nějaký, ono to třeba nebylo úplně stejné, ale ten prvek. Nevím, co si mám tady vymyslet, tak řeknu třeba Lucembursko. Třeba.
Jo, ono to fakt bylo. Zase barvičky jsem si vymyslel. No tohle je to Rumunsko, které jsem už tady několikrát zmiňoval a zamotal. Tohle musí být Rumunsko. Že jo, prosím. Dobrý. Tam to dole je delfín na tom znaku? Co to bylo? Poši, počkej, toto znám. Toto je co? Ty vole. Co to je? Island, jasně. To vypadá jak sněhová vločka. Trošku. Toto ale upřímně vůbec nevím. To vypadá jak pohár. Fajerské ostrovy, dobře. Asi tam bylo 1979, doložit, možná tehdy založili Lepre. Tohle Německo samozřejmě. To byl pěkný znak, musím říct, že znak Fajerských ostrovů jsem si vážně nepamatoval, ale vypadal moc hezky. A toto jakože, já typnu třeba, a nevím co, já jsem vymýšlel a vůbec mě nenapadlo co říct, tak to byla Litva. A tohle bude Malta podle mě, ten podle toho kříže maltského, jo, dobrý. Co nám tam ještě jak zbývá? Toto vůbec nevím, nevím, Gibraltar třeba? Lichtensteinsko, OK. Tak toto bude ten Gibraltar, ne? Toto by mohlo být. To je taky jenom hora, vlastně, nebo, no, jo. Kopec nad vodou. No a toto? Toto vůbec netuším, to se musíme podívat do komentářů, to jsem v životě neviděl, se přiznám. Bonus San Marino, jo, aha. Tak jo, dobře. No, já jsem zvědavý, jak si budou umělí v komentech. Já myslím, že skvělý, jako vždycky. Napište mi, jak jste dopadli v těchto kvízech. Rozhodně na ně můžete mrknout i přímo na kanále Total Football Quiz. Nejenom na tyhle, ono jich je tam spoustu, které já vůbec nenatáčím. Takže si rozhodně nějaké vyzkoušejte. Teď už se s vámi loučím, mrkněte do popisku, nejde tam všechno důležité, co vás mohlo zajímat. Můj druhý kanál, můj Instagram, kde často soutěžíme třeba o dresy. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i nějakého příštího videa.